Ale oni tam mají přednášku o hrabích, víš? O hrabích. Jak je to tam zastrkaný, víš? A že to je volný. A proč je to volný? No. Máš tady práci. A co se půjde se, tak to už se spraví potom. Tak jsem se Darte. Darte. Tak, teďka slušel. Na zdraví. Sedm, tam netře po ruce. Sedm, tak. A dneska nikomu neteče krev. Vyzkoušel si to tady na nečisto. Na to tady čekám. No to je ono. A ještě ti poradím, neber si takovej velký pokos, ber si menší, víš? Ber si menší pokos, ber si, já nevím, půl metra, nebo ty se to učíš. Ber si tady odtud to ber. Vrátit zpátky a přidat kousíček. A ty to děláš tady tak, víš? Takže ty si tu trávu vlastně ohybáš. Tak já bych chtěl odpočít, víš? Tu pasku víc nazvám. No dobře, dívej, jak jsi to teďka tam nechal z koho, tak jak se říká, ale dál už to máš jakž tak. No,
si hotovo. Ještě jeden, tady máš. Jo. Tak to jdem do toho. Kokrhel. Za to, před naším je blato, drzno ho do něho, Tomášem ho za to. Děkuji vám, pozor. Drzno ho do něho, Tomášem ho za to. Dala jsem ho do sena, zežrala ho kráva. Nepřesol to.